světě. Tady. Teď to neudělá tím, ale. Nasadí. Ale teď nemusíš to nejsi prosmix. A máš to dělat, když jsi to švená. Ale tohle to je musí. My to děláme na čistat. Ne, říkám, mixer, tak já říkám, že ta druhá něj víš, co tam je. No. A proto to jedete. Tam to jedete. Jsi chcete nechat nějaký ty brambory? No, asi na velice chutí. Tam máš málo vole. To víš, a víc vole je tam nevíš? Ale tady se platí parkovní, chlapče, jako. To bys musel zaparkovat někde jinde. Je. Tady. Ale a za co bude, tačka? A mamka ví, za co bude? Za bába vnuši. Mamka bude bába vnuši, jo? A táta bude tam chobot. Cože bude chobot? Tam to bude chobot. Tam co? Jo, tam jsou, takže bude tady dvě. Hop. Medvěd tancuje. Hop. No? A kde? A co bude tato uhrovat? Kopni. To by mohla dělat bábu vnuši. A co budeš dělat ty? Já budu dělat slamáka. Koho? Slamáka budu dělat. No. A jaký vypadá takový slamák? No co tady ze slámy? Takový slaměnej. Slaměnej. Hokejšovi slamáka nebudou mít. A Anička? Já půjdu za nějaký ptáka. Za Anduka půjde za Anduku. Já bych musel. Za kohouta. Za kohouta. Je Anduku. Jako slepici. Za slepici. To ne. Mě se líbí nápad kráva, ale to mi něco ještě vynadávalo. Ale to by... Zaparkujte kočárek. Jo, přijdeš mě. Nebo to víc. Poznám tíčko. Rozděl se. Hm? Těpa dostane Milan a Karla. Co je Aděta? Já nejsem Aděta. Jo, ale proč se slíkáš jako hád? Říkal mi to Mikuláš. Jo. Tak pojedeš kočárky. Tak? Co? No, pojď.